Takže čus lidi, dneska je nový video s tady Tondou. Zdar more! Takový prostě má rád tyhle hlášky a taky. A teď budeme si zahrát Bravko. Vidíte, má taky tenhle skin z eventu Sushi. Dejte do komentářů, jak se vám líbil event Sushi. Když tady budeme dávat jeden bratranec, tak se nedivte, jo. Budeme hrát všichni. On je postižený. On je postižený, takže asi půjdeme na to, já si vemu. Já nejsem postižený, já nejde postižený. No, on tady teď mluví. No, je tam dáme asi duo. Dáme duo. Duo, počkej, já se podívám, na to máme mapu. Na dálku. No, tak to asi si vemu někoho dobrýho. Hej, dívej, co máme za skin. Kde je Kenji? Jak si najít jo, dívej, co má za skin. Ty máš ten hyper, Jo. já ne. Já si vezmu Broka. Já si asi vezmu, možná, já si vezmu Perl. Je to Perl, někdo tomu říká Perl. Takže jdeme na to. Je to žena. No, tak to je hezký, teď je to žena domácnosti. Takže tak. Jo a pozdravujem Romana, který nás sleduje od začátku. Jo. Takže teď jsme ve hře. No, jsou tam nějaký mytiky, teď už to není tak těžký dát. A jdeme na jo, to je teda těžký, to už není, pardon. No tady. Mě tady splete, že jo? Kam zase jdeš? Kamu já jdu sem, tak tady. Kámo, ale má minus. Budu tady trošku hratej. Buď má minus. No. No, kámo, asi jde. Ale tady trošku jsou hroty, jo, takže se nedívte hlavně. Oni mi tady prostě, já vím, že jak tak... No, jsem dead, jako jsem dead. Oni tady prostě tlamej, kvůli mě, no. Tady můj bratranec má, že jo. Ty jste to mohli vidět na kanále Trio. Tam byl, točil Bravko tak před rokem. Tak určitě, ale nešlo mu to tam vůbec, takzvaně. Teď hraje se mnou kariéru v F25, ale bohužel prohrává solidně. A... Kámo, pojď mi pomoct! Jo. Kámo! Jsem to Maléš, vole. tady, pardon, že tady budou hroty. Já jsem byl na čtvrtfinále Ligy mistrů a ty jsi dostal ani do playoff Ligy mistrů. Jestli byste chtěli FC25 na tomhle kanále, tak... A... Takže teď tady jsme docela pod tlakem, Kámo, takzvaně. má minus! Má jedno, jede, kámo. Ano. Hop! Nemám. Ano. Co děláš? Je hroty, i když Bravko teď podle mě moc nikdo nehraje, tak já ho taky nehraju. Myslíš? Já myslím, že ne, ale... Třeba u nás, kámo. Ty vole, hej, tak to jezdí. Tak se nepovedlo. To je šulínek, který vrchní. má retardaci mozku. Je to taky šulínek vrchní tady přímo přede mnou. Ale bohužel jsme skončili čtvrtý, je to trošku pod tlakem. Hodně pod, tyhle, minus 2. Ráďo, máš malý rank. Můžeme přitvrdit, dáme si max tier. Jo. Ne, kam vůbec. Řekněte, kolik máte třeba pohárků v komentářích. 58. Jo, to je hezký. Já bych se možná dal Bou asi vemu. Já mám na něj asi žádný skin nemám. Větší rank? Jo, větší rank si mám vzít, jo. No. Kámo, třeba toho draka vem. Tak dej knockouty, to bude dobrý. Dáme knockouty, ano. Ano, knockout. Knockout. A já si vezmu free candy. On hraje můj bratr a Hanzič je bratranec, hraje hokej a on je hrozně špatný a my jsme ho točili. Přesně tak. Ne, je dobrý a přezdívku má Big Boy. Ano, je to velký kluk, takzvaný. Big Boy. Takže jdeme na knockouty, doufám, že teď už vyhrám. My dáme Je tam Piper, dáme SG kam. ale bohužel teď tam... Teď Pogologo. Tam má jedno Pogologo. No, teď se to nedostřelil úplně nějaký rychle. No, Piper má taky jedno, když tak. Nemá, vyjíždělovali. No, do prčí. Toho Pogo zabiju. A já mám taky jednou.
Hele, já hraju hoši. No, Kámo, dobře. poko minus dostal. To jsme potřebovali slyšet, přesně tak. Ano, je to tak, teď se mi to seklo, ty jo. Kámo, jsem úplnej gay. No, to seš úplně ty. Kámo, plesk. Jestli Aj, byste tu chtěli jsem někoho- vydal dál třeba tady s tuníkem Poníkem. a tuníkem a To je Naťa. takže tak řekněte do komentářů, jestli budou zapnuté. Pište. Napište. Dělá, kámo. Jestli to byste nakonec- chtěli další videa, tak dejte Kámo. na tomhle videu 10 lajků a bude to. Já, vole, 10 000 lajků, ne? Tak 10 000 to asi nedáte. Tak uvidíte, jak se voholí do hola. Ano, tak za 10 000 lajků, A Tak. na 10 000 odběratelů do hola půjde. Máš. za 10 000 odběratelů teda půjdu do hola celý a zveřejním se na YouTube. Tak to tě viděl. Jo, kámo. To mě si... Teda. Kámo, já ho zabil, nevadí, kámo. To vždycky stává- zabiješ, viď, úplně. Kámo. No, kámo, on je trošku na takový menší ADHD. On dneska si dá takový větší nápoj. Cože? Troška mě chodí. Já nevím, asi On teď... má retardaci mozku. Počkej, jsem to docela... Ty kráso, já mám 9 HP! Tak nemám teď už žádný, no, nic, kámo. Vůbec to nepotahám teď, kámo, co dělá? Kámo, Kámo, ten Edgar je taky retardovaný, hodně. Retardace prvního stupně asi. Kámo, to je nejhorší. Bacha, Pogoloko, ty já mám taky hypercharger. Pogologo. Kámo. Já si vím Pogoloko, já si ho vím normálně. Jdeme ještě jednou knockouty, jenom já si ho beru. Co říkáte na tuhle sezonu bravku? Já za mě není úplně špatná ani dobrá. Kde je můj Pogo? Pogo. Kde je Pogo? Make me un pogologo. Já si vezmu poka. Ne, já si Já vím. mám na 30. ranku. No, to je jedno. Já si vím Poga. Já mám lepší skin. Který máš? Počkej, já tady. Napište lidi, kdo má hezčí skin. Za mě já, jako. Plně. Mám je hypercharge, takže Já si vezmu tady toho. Jeli jsme v dešti. takhle neříkej, nebuď prostě Jeli tak jsme v není. dešti. Jeli jsme v dešti, nechápu, co tady. Dám si 40. Jeli jsme v dešti. Jo, jeli jsme v dešti, jasně. Tohle video bude docela No, hustý. tragická, jako to je, kdy se narodil, taková tragédie velká. Teda, to jsem nikdy nevypustil ze svých úst. Jestli chcete video z Fortnite, jak her budu hrát já, kámo. Jo, Fortnite. Já jsem úplnej mongrál. No, tak to bych neřekl. Mongrál z výše. Ano, přesně. Mám aim jak tvoje máma. Která teď právě sedí na záchodě. Cože? Ne. To jsem nikdy neřekl. Ty máš třeba jeden Jedou! Kámo, ty vole, půjď. Jeli jsem do... Aha. Jak tady mám zůstat ty, když mu jde z boku? Mama, teď jsme pod tlakem. Kámo, podlaky, hodí podlaky. Kámo, jsem dead. Musíš to zahrát, Hanzi. Jo, utíkej, jo. Zabiješ, kámo. Já to zabiju. Mají málo. Vždycky. To všichni zabiju. Krásný stav na běh, pane. Řeknu vám, chcete, jestli můžu říct jeho jméno? Pokud ano, tak dejte Kámo, teď už to řekl. i příjmení. Ne, to si neřek. Řeknu ho za 10. 9. No, zapomeň vůbec. Nepřemýšlej. Tady ona má jedno. Kámo, teď mi tam skočila zpráva bomba. Nezím říkat, ale jako... Jsme trošku nahraný. Ne, kámo, nehrajeme nic. Spíš jsem tak. Ale teď já mám hypercharge s ultinou, takže pojďte To ke jsi mně. big boy. Ty jsi zase velká holka, takže... Kámo, dělej. Big girl. Ne! Pomej to vypnul, kde jsem? Ním přede mě, jak tě to nehejtuje. Dělej, no dobrý. Jsi velká holka. Ano! Ty máš ty kebabe. Musíte říkat všichni, že jste kebabové. Nebo jako, koho to bějete, tak říkejte ty. Tady to máš kebabe. Kámo, tu zabiješ. No já úplně nevím, kámo.
Oh yes! Výhra jak ta... Tady mu ukazuje. Máš bratrana. Koleno dostal. Star drop a je to super. Tak jako vždycky. Tady, Máme super. Tvoje máma je tak super mitra. tady máme další level. Vidíte, že to vůbec nehrál. Dneska jsem dal to 10 levíků. Jo, A já bych tohle video asi ukončil. Jaký levely A- jsou tom? Pro příště dávejte hodně lajků, aby jsme natočili další video. Takže čus. Nedávej